Ahoj děti, vítám vás u dnešního šnečího putování. Doufám, že jste si vyzvedli výtvarný sáček ve škole. Budeme ho totiž k dnešnímu tvoření potřebovat. Z plastelíny vytvoříme kuličku a z kuličky vytvarujeme tělo šneka. Šnečí ulitu pomalujeme fixama a můžeme různě ozdobit. Na tělo šneka potom tuto ulitu přiložíme. Párátko rozlomíme na dvě půlky. Z plastelíny vymodelujeme dvě malé kuličky, které nasadíme na každou půlku párátka a šnečkovi vytvoříme tykadla. Tak děti, a víte někdo z vás, co je to ten šnek? Šnek je lidové označení hlemýždě zahradního. Naši vyrobení šneci potěší třeba maminku nebo babičku. No jo, ale jak potěší tatínka? Upečeme mu pizza šneky! Co budeme potřebovat? Listové těsto, kečup, šunku, salám, sýr a můžeme přidat třeba kukuřici, žampiony, olivy, podle toho, kdo co má rád. Těsto rozválíme na placku, anebo koupíme už rozválené, čímž si to usnadníme. Těsto potřeme kečupem a vyskládáme na něj všechny suroviny. A jdeme smotat šneky. Přehneme si poprvé a pak otočíme a přehneme si zase. Potom si to také zase tak a přehneme zase. Pak přehneme zase. Zase a teď naposledy. A závěr je hotov. A teď si šneka společně nakrájíme. Nakrájené šneky dáme na připravený plech a vložíme do trouby. Pečeme do zlatova. Dobrou chuť a ahoj!